alkohol, krása. Šup a už je tam. A konič. Dari, kde jsi? Natáčíš? Ano, Major nám odstěpal. Vodu. Taký dalmaty. Pani Obroudovec. Právě. Na ní to nesundávej. To je skvělý hovak. Stěrače, stírají. Pojď. Vy jste mu dali nachlastat, že? Ne, ticho. Kde jste mu dali nachlastat? Titanic, když se potápí. Titanic. Zase ti nejel, Lazare. Jel. Nejel. Kupu na té straně. No. Oni 14, tak je zase jenom 50. Zaměrka. Bože, nechci to méně, ale bude to jako. Musíš to pořádně rozhodnout. Dveře! Hodně se rozjel, ale strašně rozjel.
Já, točí se červeně svítí. Dobré. Jsem tam, jo, je to dobré, jo. Počkej. Už jsem tam. Nevíjede, mě se asi teklině lehnu, vole. Hezky! Já musím taky. No, píčo, jsi to věděl, za dva ruky mu taky, vole. Už to je. Máme to na YouTube. Můžu ještě točit? Toč, jasný, já? Máš dost filmu, no. Fakt? Koupil nový film. Koupil si film? Dobré. Teprve začnu. Ten byl pěkný, že? Počni, pojďte fandit. Počni fandit, rozumím. A jedej, zemku dáš dál! Místo, abych to přeskočil, tak. Tak pojďme, chlapci, tlačit to auto, tlačit. Pojďme ho tlačit. Boži, tam na druhé straně je kláda. Kořen. Dám ještě nebo máte už. Jo.
Jo. Jene, dobré to je. Ja, das ist schön, Hans. Krásne triko si vypadá.